Pojď, Bašule. Máme samý legendy, máme. Šmakes, Martin Penin, Média. Jo, samý fotbalisti. Tak jo. Ladíte na Spotify, Google Podcast, Apple Podcast, na čem chcete, sledujete na YouTube. Jsme tady u dalšího dílu ze života sportovce, já jsem Mates a vítám vás u dalšího povídání fotbalisty s fotbalistou, i když tady já vlastně pánům nesahám trošku fotbalové ani pokotníky, ale první náš díl s, vlastně se Sivim máte tady někde nahoře, odkaz vám sem určitě hodíme. A dneska jsem tu s legendou fotbalového mainstreamu a asi není prostě potřeba dodávat nic víc. Martin Fenin. Čau. Začneme lehce. Jak se máš dneska? Hele, dneska, no měl jsem právě, jsme tady na turnaji, se hrou i Řeporie a byl jsem blbec to, zkoušet snowboard asi po 10 letech, a možná po více. No a mi to úplně nešlo, takže mi nateklo koleno. Takže hrát dneska nebudu, takže mám se fajn, akorát nejsem schopný hrát. Na snowboardu, jak dlouho jsi nezděl na snowboardu, když jsi teďka šel zkoušet? Člověče, já jsem tam byl jednou, třeba před dvouma rokama jsem to zkusil jednou a jinak to bude to, no to bude, když bylo 14, takže to je nějaký 20 let. Ale nevíš ani co s tím máš, prostě jenom to nějak... Ne, vím, že určitě nemám nic s kolenama i s vazama, protože já jsem zaplať pán Bůh kariéře s kolenama nic neměl, takže to bylo, že jsem to obouchal. Protože bylo málo sněhu, tak to bylo zadavatelý. Tak jsme se bavili dneska na tý umělce by to asi nebylo úplně ideální pro to. To ne, no, to ještě ta první generace, strašný. Každopádně jsme tady teda na Arytmě, na stadionu, je tady umělka tráva, kluci tak říkal, fajně tady dneska hrajou turnaj. Nicméně, ty jsi teďka v Řeporích, tam si přišel, bylo to v srpnu 2020. Lákalo ti to vždycky, jako prostě ke konci nějak si takhle kopnout ten vesnický fotbal, nebo si třeba myslel, že skončíš někde jinde? Lákalo to, to bylo takový nějaký všechno v týmí kariéře, jako nějaký vývoj. A spíš já jsem, když jsem končil v 18, tak to mě bylo moc, já jsem se pak odmlčel, dva roky jsem nedělal vůbec nic. Takže už to bylo hodně, ale pak jsem najednou dostal se chuť, fotbal mi chyběl, tak jsem si říkal, já jsem nabídky až i z druhé ligy, ale to už jsem jako neměl vůbec za to baterky. A bydlím kousek od Řepory, tam dal vlastně starostu Pavla Novotnýho. Říkám, tak to spojíme trošku tak, jak ať to nějaká taková, teďko nechvačují ty sociální sítě, ať to má prostě nějaký boom. Tak jsme to spojili, ty svoje síly a myslím, že to bylo dobrý, akorát, že nám z těch dvou let rok odpad, no, kvůli ty korně, takže já problem. Jsem asi pořádně ještě nehrál, teďko vlastně ke konci, na podzim. To bylo samopřed, že jsem hrál nějakých 6-7-8 zápasů v kuse, že do té doby to bylo vlastně úplně o ničem. Zmínil se teda Pavla Novotnýho, je to Pavel Novotný, že jo? Pavel Novotný, ano, starosta. Starosta, takže se s ním znáš osobně? Je to taková kontroverzní trošku postavička. Tak je to docela prdel, protože my jsme se jako vloženě byli vždycky na té druhé straně barikády, on byl vlastně šéf bulváru, no, takže vlastně právě. Po mě po nás šel, my jsme se jako vloženě dokonce i nesnášeli. Myslím, že Milan Baroš tomu neodpustil teďka. Ale pak jsme se tak shodou okolností s Tomášem Ufaluším, máme společného známého, to je hospodskej, a ten je taky z Řepory, takže nás jakoby na přání Pavla Novotnýho nějak usmířil a teď jsme právě už pohodili. A teďka jsi v Řepory spokojený? Prostě A třída, klobáska po zápase, pěčko, klídek. Člověče, nikdo nejde, to je to docela chytlo, trénu docela hodně, tak uvidím, no. Všichni dělají ty comebacky, tak třeba udělám ještě jaký. Budeme 35 až za měsíc a když vidím, že ještě třeba za Teplice se s Volkom podívat, tak vlastně na Spartě v základu nastoupil jak Levakovič, jak Rezek. To je 9 a tam mám ještě tím pádem tady, tak se nastavila ta letě, tak mám ještě 4 roky kariéry, takže uvidíme. Takže by se rád vrátil zpátky do Teplic třeba? No, kdyby tam to, ten zájem byl. No ale tohle to je spíš to, ale takhle, teď se připravuju tak, abych mohl kdekoliv naskočit, kdyby náhodou nikdo měl zájem, ale já se o to už netlačím. fajn. Když jsi jako zase, už jsme se o tom možná chvilku bavili, ale když jsi přemýšlel, jakoby co třeba, měl jsi ty dva roky pauzu, čas na přemýšlení jako dost, co třeba upíchnout se v nějakém jako větším klubu, jako nějaký funkcionář, asistent trenéra, někde v kanclu, prostě pomáhat někde ve vyšším klubu, to tě nelákalo? Já jsem jako bofuňář podle mě úplně ideální. No. Já jsem to úplně, záleží, musí to ještě vidět ta druhá strana, ale pozor, tam se teď stalo jakoby strašně super věci, jak pro Teplice, tak i pro mě se vlastně vrátil. A takhle, v roce 2014
vlastně umřel Teplicích fanoušek Hrdlička, jestli víš. Vím. A to byl, já jsem Teplicích taky fotbalově vyrůstal. A to vlastně jakoby byl strašně velký, samozřejmě lidská obrovská ztráta pro mě jakoby osobně, že jsem k sobě blízko, ale pro ten Teplický klub, že ho vybudoval vlastníma rukama, tak to byla obrovská ztráta, která vlastně teďkon, když se člověk kouká poslední 1, 2, 3, 4 roky zpátky tu tabulku, tak je to prostě jasný. Teplice je o tom, kde hral, protože umřel Hrdlička. Ale teď se vlastně vrátil Ruda Řepka. A to je i pro mě super, protože už mě vlastně trošku zapojuje tomu, abych pomáhal Teplici, protože já už pro Teplice víceméně něco zkouším myšlet, nějaký projekt i s Německem hlavně, protože tam mám pořád kontakty, takže snad to dopadne tak, jak bych si přál, což je můj největší přání, aby vlastně se do těch Teplic vrátil v nějaký funkci. OK, to zní zajímavě. Mě vlastně tohle ta otázka, co se týče té klobásky a tohle z toho jako v té A třídě, to jsme se bavili před chvilkou, napadlo v souvislosti, že jsem poslouchal teďka off-season podcast s klukama s Kasanovou a tohle z toho, o tom se taky možná ještě budeme chvilku bavit. No a tam byl vlastně Švancej a ten o tomhle vlastně mluvil, že se z tohle to možná jako z fotbalu jako vytrácí, že nikdo se toho jako neváží, toho jako vesnického fotbalu a všichni prostě jenom koukají na ty velký fotbaly a ten vesnický prostě jakoby ztrácí na té popularitě. A to je právě největší samotné, co si myslím, že se jako úplně neuvěřitelně plete. To možná mají tam ty jakoby ty prdely na Moravě, ale ale zrovna, když bavíš se o tom off-seasonu s Bulharem a s Labelem, tak oni mě vlastně oslovili, že jsme se vlastně jakoby zkamarádili docela a oslovili mě vlastně, mi teď natáčí nový vlastně podcast a je to vlastně o tom vesnickém fotbale. A když jsem s nima seděl a oni mi říkali, že by si přáli první díl, aby jsme pilotní, aby jsme byli v Řeporie, tak mi právě říkali, že teďkon nikdy v životě nebyl takový boom vesnického fotbalu, jako je teďkon. Ono to je asi v Praze úplně něco jiného, protože tady ty kluci, co už nehrou ligu, tak už nemají chuť, jako to bylo třeba v mém případě, dostal se nabídku ze třetí lig X z divize, prostě na to nemáš baterky, to tě nebaví, jestli je prostě úplně jako zbytečně a ten právě ta tramvajová liga, vlastně teď to má úplně největší boom, protože byl to nezaživotně okresní přebran v televizi, teď kontal se ten byl bez slavy, že jo? A teď ty lidi vlastně najednou zjistili, že to je, jako, že to je víc než ta liga. Ty lidi vlastně sem dají pivo, klobásu, zanadávají si. A takže za mě já si myslím, že teďkon je to ten pesnický fotbal, tady ty A3 má největší boom, co kdy měl. A je to jakoby fakt sranda. Sranda to určitě je. Když jsi zmínil Laviho, slyšel jsem názory, že je ten seriál z části inspirovaný i tebou a tvojí kariéru. Jako dostal jsem z toho žádný procenta, no. Ale jako každopádně jsem se dostal v každém nadpisu od začátku toho seriálu, co byl, ale byl celovečerní film, tak se zvedali, protože mě tam ještě ani jednou jako vlastně nenaložili. Co tam všichni tam už měli nějaký průšvy, já jsem neměl ještě žádný. Takže uvidíme, jak ten celovečerní film, ale říkám, já jsem se tam ještě neviděl. Nevolali ti, jo, taky, že bys si tam zahrál. Nevolali. Chtěl bys? Vlastně se nebraním ničemu, ale jako na to, že jsem byl inspirovaný mnou, tak jsem tam ještě, a myslím, že jsem těch plusů udělal jako hodně, na kterých jsem pyšnej. A ještě mě tam jako nikdy jsem se tam nenašel, hledal jsem se nic. Jako přímo pyšnej si, jsem byl průšvih, jo. No jasně, tak jako ne každý vypadne z okna, má to takový zafajm. To je asi pravda. Je fakt, že ty jsi byl jako... Takhle, má to vlastně byla investice, že jo. On se říká, že správná investice je 10 let. Jsem jim padl 11, 22, no a už to začíná, drinky, všechno. Musíš prostě, já jsem byl vizionář v té době. Jo, jasně. Co se tam tenkrát stalo v tom Frankfurtu? To bylo v Kolbusu. Ve Frankfurtu by se to nestalo. Jo, ve Frankfurtu by se nestalo. V Kolbusu jsem měl depresa z toho, kam jsem se rozhodl jít. Ty jsi tam vlastně jako z toho Frankfurtu šel na hostovačku do toho Kolbusu? Ne, právě, že všechno špatně. Normálně na... Povídej. Já jsem to říkal už milionkrát, to nebo tak takhle. Teď to bude nejlepší, bude knížka s Jakubem Kohákem, vlastně to připravujeme. Takže tam to bylo všechno úplně tak, jak to bylo. Ale nebylo to, ono to zní blbě, ale tohle sezóna byla taková nešťastná schoda, okolo to vlastně strašná náhoda. Byly to prášky na spaní a já jsem to měl nějaký víno, ale to třeba 0,7 v krvi, takže to nemůže člověk říct, jako že byl ožralý. Jasně. S těma práškama na spaní. To prostě dopadlo, takže jsem se šel někam projít, no a prošel jsem se asi z okna ven. A tenkrát to s tebou bylo jako docela vážný, jak dlouho jsi byl v nemocnici potom? Bylo to vážný vůbec, jo. Kdy tam bylo nějaký krvácení do mozku, ne, co si pamatuju? To sice bylo, ale hlava vůbec nebolala. Jsem si asi trošku jako ťuknul, hlavu, ale nic nebylo, já jsem tě druhý den jít z nemocnice, protože akorát jsi mě tam nechali, no.
Ale nebylo, fakt jsem, tam nebyly žádný následky, nic. Mě nebylo nic. No to nebyla moc velká výška, to byly necelý 2 metry. To se z toho taky udělalo 9. patro na beton, že? Jo, to je pravda, no. OK, tak od průseru k průseru. Byl tam nějaký podpálený byt, pokud se nepletu. No, to je úplně největší sranda. Tam nebylo ani alkohol, to jsme ani nepili. Zase se z toho udělala strašná aféra, jakože... Já, ono to jako hořelo strašně, ale... To byla taková... Mě bylo v té době kolik 21 a spoluhráči 22, 23 a my jsme se rozhodli grillovat. A měli jsme plynový grill. Hmm. A tam byl vadná, což uznali, jakoby ty hasiči, byl vadná hadička u toho od té plynové bomby, co vede nahoru a to, to chytlo a syčelo to strašně. A on člověk zná vlastně syčení a bombu plynovou jenom z filmu se Segalem, že to bouchne, jak se prostě sebrali. Jeden z nás řekl, je to hoří a druhý ty vole. My jsme byli bez šeho, bez klíčů, bez mobilů, ve slipech. My byli ve zabouchli, jsme říkali, ty co je v prdeli, teď co budeme dělat. Tak jsme vybili úplně ven a on mi říká, no tohle počkej, ale to ne, že to máš vás, že to musí říct sousedům, ty vole, to bouchne. Ty, takže jsme šli ještě, ťukali jsme v den, teď to tady bouchne. Takže jako, a vyšli jsme se ten barák a my jsem měl, na tom balkoně jsem měl žaluzi takový textilový. Hmm. Ty chytli, takže zvenku to vypadalo, to šlo 2 metry nad barák. A jsem řekl, no to je vpadlo, takže to vyhoří celý. No a vlastně chytli jenom ty žaluzie. A v bytě bylo vlastně jenom jakoby načouzeno, takže žádná škoda. Vypadalo to šíleně, ale nebylo to ani škoda žádná velká. Takže nakonec všechno padlo jakoby v pohodě. No takhle, ta újma, co jsem jako já tím utrpěl, protože to samozřejmě taky jinou nevěřil, že nebo to není normálně, aby tak jinou vyhořel v 20. Ale... No ta újma přišla hlavně od toho bulváru, ne? No potom. Jasně, no. A to bylo v té době, jsem to měl takovou, to bylo... Kde jsem byl ta hvězdička největší, všechno správně, ještě říkali Barošům a tady, že podívejte se na něj, ten se umí chovat, ten prostě nedělá průsery a pak se to začalo. Létě rvačka, za 2 měsíce ten nějak ještě autem se naboural a za další měsíc byl ten grillovák, takže já jsem se vlastně během půl roku skurvil celou kariéru do konce kariéry, takže se nevezlo. Vnímáš to tak, že si tu kariéru jakoby jsi fakt jako skurvil? Protože já jsem tě taky slyšel někde říkat, že prostě si to byl ty, že toho vlastně jako úplně nelituješ. No já to popsal v té knížce, já jsem si nic neskurvil, takhle to takový jsem. A ničeho nelituji vůbec. Ale pojďme se dostat k tomu, byl jsi vlastně, zase vás to spojuje trošku s tím Švancem, byl jsi v Tiki-Taka, byli jste u Kubelíka oba dva. Pojďme jít k tomu Kubelíkovi, kde si vlastně představil jako horkou novinku tvůj drink, Šmakec. Mm-hmm. Jak ti tohle to napadlo, nebo jak jste se k tomu dostali? No tak mě to napadlo tím, že všechno začalo s tím Bulharem vlastně a s tím vznikla písnička. Hmm. A to asi všichni ví, se z toho stalo prostě strašný hit. Martin Fenin posílá Českou republiku do vedení ve finále mistrovství. Martin je legenda. Bang bang. Legend. Číslo 10 boy. Ice cream brunette ice boy. Swag Martin Fenin. To je pravda. Mimochodem, ty jsi věděl, že ta písnička vzniká, nebo vůbec? Ne. A byli jste v té době třeba kámoši už, když ta písnička vznikala? Ne, to byly ty 2 roky, jak jsem skončil s fotbalem, tak jsem finálně úplně stál na všechno, tak jsem jenom pil 2 roky. A byl jsem takový náznaky a takový divný, že jsem se našel po centru po Praze a přišel ke mně kluk, to nemyslím nějak špatně, ale prostě ty kluci, co jsou ty stejsty reperský, se nejsou oblíkaný prostě jinak. Jasný. A já prostě poznal, když někdo pozná, co se mnou ve fotě, tak když mi šel kluk, prostě z naušnice, prostě skejťák. Říkám, ty vole, ona mě začala nějak repovat, ve své, říkám, co tam nalé, ty vole. Se fotě, to se pořád stupňovalo, to bylo víc a víc. Až pak jsem tu písničku poslech, takhle, kecám. Začali psát různý kamarádi, ty vole, ty vole, jsi nasranej, ty vole, zažaluj ho. A to poslech, říkám, ty vole, trbrý, prdelek svině. A je to chytlavý, takže to takhle nějak vzniklo. A tím, jak to vlastně začínalo se hrát víc a víc, tak jsem dražil drezy s Jakubem Kohákem na charitu. Hmm. A vydražil se jeden kluk, který mi byl sympatický, jak jsme si šli na kafe, on že mi strašně fandí, tak jsem se optal na tom kafe, co dělá za práci. A on že dělá na Instagramu pro různý influenciéry, influenciéry, jak se to jmenuje. Jasný, influenciéry. A říkám, to tak mi taky nějak pomož. No, tak jo, tak jsme si vlastně slovo dalo slovo. A vlastně zažili jsme shop. A tak jsme udělali trička, a vždycky jenom malým, jako já to nevypadám jako všichni ostatní, myslím, že já si vzkali nějakou kolekci třeba 50 triček. Hmm.
No a jak jsem prostě takhle začal přemýšlet nějak jinak, začali jsem jakoby zvedat lidi na Instagramu. Říkám, tyba, kdo jiný, než já by měl udělat chlast. Takže jsem si udělal limitovku strašně drahou. Ještě jsem říkal, tak to musí být, tam musí být, skáču z okna, že jo, tam jsme udělali vlastně grafiku. A no a já jsem 500 drinků jsem koupil a dostalo to strašně, vlastně za 200 korun jsem to dal přestřel, říkám, aby se mi to vrátilo. A oni si to vykoupili ty lidi, říkám, ty vole. Takže to no, takže jsem začal dělat ty drinky a ono se to chytlo. To minimálně ten, já jsem se nechal zaregistrovat tu známku ochranu Šmakec, takže to je jenom moje. No a myslím si, že to má už jakoby ten, no, musí, že už to má velký potenciál v tom, že já nebudu žádný Red Bull, ale třeba právě ono, dostat to do těch takového spůdek, který jsou na hřišti u té A třídy, to si myslím, že když se budu distribuovat, tak si myslím, že mi to může dělat pěkný pasivní příjem. To určitě no, protože zatím se to dá teda koupit jenom na tom, vašem e-shopu, a že? A to teď měním, no, to teď měním a od jara to budu dělat jinak. Takže to bude takhle na těch hospůdkách prostě u hřiště, nebo i třeba v nějakém marketu? Právě to ještě předdomluvený, to je vlastně z Dolní Machabrama, kde je vlastně Šmíca a Láďa Vízek, ale přes něj ne, ale je to kde jinde začít, že jo, tak musí jinde začít, tam mají hospůdku dělali pěknou, tak tam ten majitel, nebo vlastně člověk, který ten sponzor ten fotbal, říká, to je pecka, že se mu to líbí, takže tam to jakoby uvedeme, odstartujeme a budeme nějaký balíček, co vlastně budou moct ty hospůdky jaké vrát. OK. V začátku to byl jenom ten rum s kolou, jestli se nepletu, a pak se začali gin, teďka bylo mojito. No to bylo tak, že já jsem tiší, tam v tom drinku, já jsem žil dlouho v Německu, já jsem tam hodně pil a tady v Čechách není 10%. Když si všimni, že půjdeš třeba na pumpě, tak je tam taková plechovka Jim Beam. Jasně. To je ta samá, co je v Německu, třeba v 8 nějakých jakoby příchutích a je to seklý na 49%. Je to spotřebitelská daň a za druhý jsou lidi tady v Čechách, jsou prostě svině vychcený, tak prostě oni to berou, takže radši prodám 8 těch 49%, jasný, než 4 tvoje, ale jako, když piješ vlastně Jim Beam s kolou, tak jich musíš pít 8, seš nateklej a nejseš opilej. A tady ty vlastně těch 10%, které v Německu tam to frčně dopijou jenom ty mladí. Až ty vlastně, až pochopí ten systém, že vlastně to fakt lepší si dát ty tři plechovky, ty 10%. Tak teď už není nikdo nikde to. Pak ty ovládnu trh a udělám impérium. Ale to bylo tak, že ten vlastně ten výrobce, co mi dělal ty první plechovky, tak on tady to už měl, tyhle si druhý, co on udělal, tak byli připravený, namíchaný, protože namíchací vlastní drink je strašně drahý a já jsem si říkal, vlastně jsem, nebudu nikoho jmenovat si bývalých sportovců, ale jsem na to inteligentní, že vím, že teď nemůžu prostě neuřít, já teď vládu trh s alkoholem a nabrázím do toho miliony. Takže jsem říkal, ale jestli to máte namíchaný, tak já do toho vlastně žádný peníze nedávám a uvidíme, jestli to chytí. A chytlo. No jako chytlo se to hodně, ale já z toho ještě nemám peníze, což je taky fantastické. Všichni ostatní jako mají. Fakt ne, jo? No, málo. No, protože ono to dáváš a oni teda říkají, abys to vlastně prezentoval, tak to dáš třeba, nebudu jmenovat komu, a oni ti z toho dají korunu. Takže já, oni se mu 3000 drinků, a já mi 3000, říkám, ty vole, co si děláš, proto je konec, to to radši budu házet z okna. No tak jako víš co, musí prodat 3000 drinků, udělají si na to 450 000 a já mám být šťastný, že s tou mám korunu. Říkám tak, že příště, až se mě až přemýšlel o tom, že si to vemet někdo, tak já to vyhodím z okna. Ne, takže to budu dělat jinak, takže si to prostě budu distribuovat sám. Jo, to je určitě rozumný. Další, když jsme u toho alkoholu a u těch šmakců, tak vlastně Tiki Taka, ty jsi tam měl, byl jsi tam dvakrát, jestli se nepletu. Po druhý jsem to napravil, no. Po druhý jsi trošku napravil, ty s tím, že ale to první vystoupení jako nebylo vůbec špatný. Ty ale oni si z toho dělají srandu, takhle, jako ta největší pardon na tom je, že by měli děkovat, líbat nohy, jako to byl nesledovanější díl. No to je jako super, je pravda. Já jsem tam přišel včas, říkal jsem si, že se ožralej, nechci tam jít, ale to zvládneš, no, takže v finále pak tak dělali ze sebe ty chytrý, to přitom ty vole, to díky mě to sledují teď všichni. Ale muselo to skončit nějakou tvojí omluvu vlastně veřejnou, ty jsi pak točil to video. Jsem byl ožral ještě víc na té omluvě. A to ti donutili oni, nebo řekli, hele, fajn, bylo by dobrý, aby jsi jako třeba omluvil, nebo no, to uznal sám. Já jsem v té době měl takovou diskotéku, že mi to bylo jedno. A já jsem fakt na té omluvě byl ještě víc ožral než v tom studiu. Ale to jsem třeba ten díl viděl jako několikrát, když jsem teďka dělal přípravu na tebe. A oni to přehnali, no, úplně zbytečně. Hlavně, ale mě to od nich bylo, nebo od nikoho to bylo cílený, protože tam je největší sranda.
a že se natáčí 10 ráno. Ten díl jde v 8 večer ven online nebo 9 večer do televize. Do prdele mě volali ve 4 odpoledne už novináři, že jsem byl požrali, to znamená, že oni to pustili schválně, že jo. No jasný. Takže to bylo malinko udělaný na mě. A tak co jako ono ve finále, jestli jsem někomu udělal ostudu, tak to byla moje trošku ostuda, na druhou stranu jako taky, ale to je nezapomnutelný. Jako ono mi to zvedlo taky za trošku fame. To určitě. Jako nechtěl bych to dělat už podruhý, to není úplně třeba pro známý, jako třeba rodiče nebo tak, ale na druhou stranu, to to může říct, jo. Ale to, na YouTube už to zůstane vždycky. To je pravda, no. Tam už o tom teď to nestáhnu. Ne, jako určitě si tím přesně, jak říkáš, ten pořad, dá se říct, trošičku víc proslavil. Znali ho všichni fotbalisti, teď ho znají všichni nefotbalisti, že jo? A nebylo tak hrozný, jako bylo. No nebylo právě. Nebylo, no. Jako, že... jako některý, a tam byl ještě největší strana, jak si říká, tam byl ještě jeden, co tam s náma seděl, byl taky opilej. A nebo schválně říká, kdo. A tam velký rozdíl mezi náma dvěma bylo to, že jak jsem byl v tom rauši, tak já jsem pořád něco chtěl říkat, kdybych aspoň držel hubu jako on. A vždycky tam něco tak řeknu, tak to bylo tak hrozný, že já jsem pořád skákal do řeči, takže to bylo, já jsem na sebe upozornil. Dobře, jdeme spíš k tomu teďka fotbalovému životu. Víme o to, že jsi se narodil vlastně v Chebu, jenže tam se fakt jenom narodil. No, ty jsi strašný, vlastně... to je největší, jako to je pro nás za celou kariéru. Strašný. Jako proč vlastně to jako nepřiznal? Já jsem tepličák, že jo? A mi to jako bys... Nevadí, že jsem takhle zprostý, ne? Vůbec. Sere, Chep, jako... Babička byla ředitelka nemocnice, no, tak chtěla, aby ta máma rodila u ní. Tak jsem tam narodil a má zase na Teplice, no. Ale všude to už prostě všude píšu, že to má napsaný Chep, no. Jaký jsi měl dětství v Teplicích a jak jsi se potom vlastně dostal k fotbalu? Já jsem si fotbal, to jsem taky říkal, se úplně náhodou. Rodiče sportovali, sportuju hodně, ale nikdo nebyl vrcholový sportovec. A v první třídě přišel pán, jestli to ještě dělal do teďka, takový vždycky přišli pán a dávali ty na ten nábor. A mě se přihlásil, já jsem seděl v poslední lavici a dva kluci, to kamarádi se přihlásili, jak jsem se přihlásil taky. Ale v té době jako mě to vůbec natankovalo, no a nějak mě to chytlo, ale... Takže to úplná náhoda. Úplně, že se dostal k fotbalu a stal se jako jedním z největších mládežnických talentů, co tady vůbec byl, jo. Asi víc, no. Říkej, že prostě si tam neměl už něco, jako že si třeba jako mládí nekopal do toho. Ne, právě, že největší strana byla, že rodiče se mi to vyprávě, tak já jsem byl první dítě, jo. A teď oni měli největší problém s tím, že byl ten nábor, tak řekli, to musíme nějak něco dělat, něco trénovat, aby ho nevyhodili a on neměl nějaký zklamání, no trauma. Tak úplně balán, byl jsem úplně šílený, že jsem nechytil balán ani do ruky. To je fakt promlášený s těmi rukama. No nakonec byl nábor takový, že jsme tam přišli, byli jsme asi 4 a bylo tam jakoby, takový malý tartan, jako ty malý umělky. Aha. A prostě jedno kolečko do doběh, tak ho vzali. Podle mě ten do doběh tak ho vzali, takže vlastně nábor nebyl vůbec balán. Ale tam byly ještě ty tenisové kurty? Kde? V Teplicích? No. Kde to bylo? To bylo nahoře, tam u Dobravky. Tam, jo, takhle. Tam. OK. Tak jo, vlastně ty si pak docela hodně vystřelil po mistrovství světa mládežnických reprezentací v Kanadě. Jak to tam tenkrát probíhalo? Nebo jako, jak jsi se tam vůbec dostal? Bylo tomu už nějaký náznak, že se do té repre jako dostaneš takhle? Už v týhle mládeži, nebo prostě to bylo potom nic? Já jsem byl ve všech výběrech, už od toho začíná to okresníma, krajskýma, pak jsem od 16. všech reprezentacích vlastně, i jsem jezdil se staršíma po rok. A v 16. jsem hrál ligu, to bylo vlastně, nikdo dřív nehrál v Teplicích. A ve 20. přišel ten, a tak, když se ptáčím na tu Kanadu, tak to bylo taky všechno tak nějak, jakoby, sešlo, my jsme nebyli zase tak dobrý tým, to sešlo. A my jsme nakonec, my jsme porazili Španělsku, který tam měl 5 hráčů, který mi příští rok vyhráli mistrovství Evropa s Ačkem. Jako, jsem měl hrát třeba 10-0 správně, jo. Jsme to prostě nějak ubetonovali a hráli jsme na penalty. Sešli dvakrát po sobě na penalty, takže jako byli jsme dobrý, ale ne na to, bychom vyhráli mistrovství světa. No a my jsme malem vyhráli, no. Právě. Takže se vrátili, prostě to bylo úplně, to největší sám na to, já to řeknu takhle, já jsem dělal maturitu a protože jsem to dělal tak tu školu, že na tom gimplu, že to dělala spíš máma za mě, že tam chodila, vždycky nám dala nějaký třeba sponzorský dar. Já to vlastně říkat nemůžu. A před tím Kanadu vlastně přišla ředitelka, ty vole, uděláme toto, tu maturitu s těma, co propadnou, vlastně to je potom, že to je po prázdninách, nebo si něco sebou udělat znova a tam bude klid, tak už tam musíte nějak pohlídat, protože to byla soukromá škola. No a tak já jsem tam odjížděl jako dobrý Teplice, tě zná každý, ale
a nebo koukal na ligu, ale teď já jsem se vrátil z té Kanady, na to vlastně to byly jenom tři žáci a já. Přijíš na tři televizní kamery, 15 novinářů a vysílali to živě, že dělám maturitu. A říkali tak, ty vole. Takže tam si asi nevím představit, že by mi to nedali, no. Takže to bylo strašný, jako jsme tam odjížděli jako nikdo a vrátili jsme se prostě jako tady v Čechách jako totální hvězdičky. Hmm, to je pravda. Jak vlastně potom probíhal ten přestup z Teplic do Frankfurtu? Byly tam i jako třeba jiný nabídky, protože tenkrát pro Teplice asi historicky jeden z nejúspěšnějších jako dealů možná pro ně? Ne, protože to jenom mě, to na sebe byl jenom já, to tam jiný. Že odchovanec Teplic prostě rovnou do Bundesligy? No to tam nikdo nebyl ani za třetinu, jo. No. Tam přestoupil jako za nějaký 60, to nebyl teplický odchovanec. No takhle, my jsme tiž v létě přijeli. Já jsem byl papulánně do Háčka, mě v to léto chtěl koupit Werder Brémy. A si pamatuju, že jsme vlastně na první reprezentační sraz do Rakouska, hráli jsme v Rakousku, tam přijeli Brémy, Teplice, tam měli jednat. A když jsme dali Háčko najednou už, tak tam Brémy řekli, že to, že mě chtějí koupit za každou cenu hned, že to je 4 miliony euro. A Hrdlička, jak byl takový roztor, první stát za národě, jak říkal 6. Tak to zkusil, no, takže mi řekli, ne, to je moc. On to jako přestřel třeba o 2 miliony víc, jo. To jasně. No, takže to padly Brémy a pak vlastně v zimě už to byl jenom Juventus, Espanyol, Barcelona a ten Frankfurt. Mm-hmm. A Frankfurt byl pro tebe jako jasná volba? Chtěl jsi tam sám? Já jsem tam chtěl z jednoho důvodu a to je přesně to, prostě to nikdy nelitu, protože tak to se nějak půl roku vleklo, že jsem viděl v zimě, že to asi přijde. Tak jsem koukal na internet a na YouTube a já jsem asi neměl nikdy jako nějaký sen vyhrávat nějak třeba titul nebo něco. Já jsem vždycky chtěl, protože to zažil jako malej. Ve mně se ten sen před hodně lidma bylo, když jsme v 10 letech hráli před zápas Teplice Sparta jako malí kluci a tenkrát se ještě hráli před zápasy, ne jako dneska, že se hrajou 2 hodiny, 3 hodiny před zápasem jsme to hráli ještě, když se Ačka, Sparta i Teplice rozlišovali na vedlejším hřišti a my hráli na stadioně. A to si pamatuju, taky jsem měl nějaký takový zápas. A to teď dával na Instagram, tam bylo třeba 14 000 lidí. No jasně. A já v tu dobu se do mě zlomilo, že tohle je můj sen, prostě hrát před hodně lidma. A já jsem se podíval na internet, co tam chodí, jako, co je tam za návštěvy v tom Frankfurtu, říkám, tam prostě chci. Navíc jsem věděl, že v tom Frankfurtu v tu dobu jsem byl nejdražší, samozřejmě teplický, odchovaný, všechny, držím všechny rekordy. Samozřejmě za nejvíc peněz, za když ho přestoupil a šel bych do Frankfurtu, to je velký klub, kde hrál Okocha, Jeboa, všichni. A tam jsem byl v tu dobu nejdražší posila. Říkám, tak to je přeci jasný, že když mě tam udělají, tak hrát prostě budu. Jestli hrát špatně, tak přestanu hrát, ale prostě hrát budu. Tak říkám, tak tam jdu, tam mám jistotu, že budu hrát. A ještě mají 50 tisíc lidí, tam byly nový stadiony po mistrovství světa. Jasný, no. Tam mají nejkrásnější stadion, snad jeden ze tří. Takže tam to bylo jasný, no, proč jsem tam žil. Byl ses od té doby pak podívat na fotbal ve Frankfurtu? Tam jezdím pořád, já tam pořád byt. Mm-hmm. Tam pořád, jako by super, tam lidi fakt jako mají rádi, takže tam jezdím rád. No. Teď se dlouho nebyl kvůli koroně, no. Ok, tak teď si nakousl docela jako zajímavý téma, protože i když já jsem byl na nějakých stážích prostě mimo Česko, tak všichni vlastně říkají, že v tom zahraničí si těch fotbalistů mnohem víc váží než tady v Česku. Jaký na to máš pohled? No to je úplně jiný svět, no. Když máme ještě jakoby, nemůže říct venku, že to je, nemůže srovnat se Slovenskem, ale... No, nebo to, ale ne, tak to Německo, třeba Německo, Anglie, to je úplně nejvíc. Tam máš každý zápas úplně natřískaný, tady jako je úplně jiný svět, no. Takže se tak občas směješ, potom se tady řešit jako fakt za píčoviny. Teďko byla největší sranda, jsem se smál, já jsem tam... Teďko Slávě před rokem, jestli jste si všimli, tak v deníku Sport bylo, nebo v deníku Sport, nebo nějaký noviná bylo, jak jsou prostě teďko nadčasový, že dostali ty panely solární na to hřiště. Tak já, když na 2008 přišel, tak to byla největší sranda. Ten stadion je teda obrovský a teď my jsme tam dělali nějaký rozhovor, protože jsme na hlavním a ten český novinář. Co to je? To je vlastně, to je 13 let, jo. A já říkám, no. Než jsem to řekl, jo, aha, to mi spustili osvětlení ze zhora. Si myslel, to je osvětlení na hřiště a že to jenom prostě spustili, aby to nevyslo. No a teď vlastně 13 let potom tady v Čechách přivedou solární panely, 13 let po, a toto Německo už to podle mě x let jako jelo. Takže jako tam malinko jako...
Je to tak, no. Jako ten fotbal v Česku celkově, ale tady to bylo hodně. Ale pozor, mám jako strašně tím, jak jsem dělal třeba skauta pro ten jeden klub Magdeburg, teď děláme si proti Teplice něco s Německem. Naše liga je nedoceněná v tom, že je strašně, strašně náročná. Mm-hmm. To málo kdo vidí, to se potom vidí, když se vrací hráči zvenku a vrací se do České ligy, tak se málo kdo, kromě Poborskýho, to byl snad jediný, který se prosadil tak, že to je prostě všechny přelo. Vlastně od dvě třídy všichni ostatní prostě mají problém, že je strašně fyzicky náročná. Ono se na to hůř kouká, ale ono taky rozdíl, že hraješ tady a máš tady 3000 lidí. Ono, kdyby si hrál ve Frankfurtu, máš 50 000 lidí, tak taky běháš jinak, že jo. Ono, to si každý říká, co chce, tak vlastně ten výkon v, v České lize nemůžeš podat takový, jako podáš vlastně Bundeslize, za to nejde. Čím to je, že ta česká liga je podle tebe tak náročná? To je další věc, já třeba neměl žádný problém s nějakou aklimatizací v Německu. Já jsem přišel a já jsem nebyl nikdy jako nějaký, že by miloval jako běhání, ale vlastně s prstem v prdeli jsem se prostě zapojil. A třeba když tam přišel se mnou v ten samý čas Brazilec za podobné peníze, jak tomu to trvalo třeba rok a půl, než jako pochop, jak je tam jakoby nasazení. Tady ještě jak byla ta stará škola, tak se tady běhaly strašné dávky a ať to víš sám, jsme jako malí jezdili po těch horách, tak prostě jako tady se dře strašně. No. Přijde, že to je doteď, jako, že se dneska pořád řeší ty kilometry těch fotbalistů a tohle. To je prostě taková česká specialitka, dá se říct. Já to zároveň tenkrát v roce 2006, byl trenér Mareček, jestli ti něco říká, jak umřel potom na rakovinu, tak byl první, který nám zavedl vlastně ty sportrestry, že už každý běhá podle svého typu, což bylo tenkrát strašně nadčasový, ale hlavně neskutečný. To mi si uvědomí, že do té doby se běhal prostě všichni stejný limit. Jo. Někdo to měl jako by úplně v suchým triku a některý blil, že jo. Jasně, to vždycky prostě bylo, seš nejrychlejší, tak seš logicky nejlepší. No. Pak se to maličko upravilo, aspoň že tak, jako. No, přesně. Co ty a běhání? Měl jsi vždycky problémy? Vždycky, nebo no, pak? Vždycky. Neměl jsi to rád, jo? Já to nesnášel, ale tak já jsem to měl vždycky tak. Dokud to šlo, jsem byl jako mladý, tak jsem to samozřejmě snažil někde zkracovat nebo prostě nějak ohebat, ale no, tohle a poslou na to, jako to si to nesnáším, no. Z poselky se teďka dává na Instagram nějaký no, stavky, kde chodíš. Pozor, tak se ještě musím vrátit, jo. Myslíš, že ta poselka k tomu fotbalu patří? Jako neodmyslitelně, nebo bychom se třeba bez ní obešli jako fotbalisti? Že my tady v pořadu máme asi, hodně fitnessáků. Asi teď, když už člověk trošku má ty oči víc otevřený, ale to se všechno jakoby zdokonaluje, tak je určitě důležitá. Já mám třeba, já nevím, problémy s kolenama, měl jsem teda operaci ramene, možný, ale když má třeba problém někdo se zádama, jako plotínky, když člověk, takový to ne to fitko, že přijdeš a budeš tam dělat bench, ale, no, ale to fitko na nějaký prostě zranění je důležitý. Ale třeba my, v tom Frankfurtu, co jsem byl, tak bychom do posledovny nešli ani jednou, co jsme za 4 roky, ani jednou. Všechno jsme dělali na hřišti. Takže já si myslím, že ta posledka nepatří. To všechno se dá dneska dělat na hřišti, taková ta kondice i s tou silou. To je určitě pravda, no. Pojďme se zase dostat maličko do osobního života. Vím, že máš vlastně manželku policistku. Jak se to kloubí vlastně s tím životním stylem? Asi dobře, když vám to funguje. No, takový kontrolovanější. Jak to myslíš? Tak když dělá s dementama každý den, že? A když se dělá na spisech, tak jako malinko degenerovaná tím je, no. Všechno kouká dvakrát, říká ne, ale je to takhle to je úžasný. Tak to jo. Máme tady otázku na tebe napsanou, jestli máš tetování nějaký? Nemám ani jedno. A proč ne, jako fotbalista? No, já jsem to ustál tenkrát, tu první vlnu, když kolega mohla být 17. V 17 byl tenkrát, to se rozjeli taky ty parády nad zádom, ale to byly taky ty spirálky, to měly klofy. Jo. Na Benim, teď ti, jestli na tebe koukat, tak no, on to pořád má, že jo. To je nejvíc prde, říká, to bych se zabil. Mě je holky hodně na zadkem, že jo. No. A on to má taky, nejvíc. A já jsem tenkrát chtěl mít buldoka na ramenu levým. S obojkem. Ale jsem to ustál, no a pak jsem strašně rád, že nemám žádný. No. Teď jsem teda slíbil, a už jsem si říkal, že si asi udělám něco malého takhle jakoby na dcerku, ale jinak jako nechci, no, mít tetování. Vůbec si to neláká, jako? Ne. Myslím, že to bylo jedna z nejlepších investic, to neudělat. Dobře. Co tě nutí každý ráno vstávat z postele? Malá. Jenom to? No, tak teď už hlavně malá.
ale jim to nevadí. Jako vstávání, mám mi problémy, já si občas budu prášky na spaní. Takže jakoby já bych to moc nenaspal. Když bych nebyl teda den předtím někde na šmakecu, ale ne. Malá, nemám problém se vstáváním, no. Tak to jo. Co takhle, když ráno vstaneš, tak uděláš jako první? Teďkon kliky dělám. Tak? Abych nemusel chvíli posilovny. Kolik jich ráno dáš? 110. Teď jsem. 40, 50, 120. 120, jo? Třeba po 40. OK. Co takhle snídáš, když teda potom ráno, nebo snídáš vůbec? Teďkon rok, co chodím s malou, no, tak třeba tam první měsíce, tak chodím do kočárku a jdeme tam, mám pekárnu, takže si s ní jdu projít, tam si dám, a už mám vždycky dvě lunga, copánek a ještě takový malý koláček makovej. A to jedu takhle 8 měsíců už, no. Dvě lunga. Máš problémy trošku s kávou? Já piju všechno hodně. Všeho hodně. Ale já to nemám, mě třeba můžu, já si dám kafe třeba v 10 večer, to nemám problém se spáním kvůli tomu, nebo něco takového. Jasně. A tu kafe, je to chutná. Je pravda, že piju, jako jak je malá, tak piju víc, no. Potřebuješ se udržet prostě nějak. No ne, protože si někde sedneš a to si chceš dát, jo, tak jako neužadeš se s ní, jo. A takže si dávám kávu, no, ty pravda, že teďko, když třeba hlídám, vždycky jednou v týdně, protože žena chodí teďko jednou týdně do práce, tak to si tam třeba, teď mám si pak počítám, říkám, mám třeba 5 kafí na ten den. Tak to je ještě pořád jako dobrý, to jsem na tom výrazně hůř. Protože pořád někam sedneš a tam, já nevím, co si mám dát, protože piješ moc vody, tak potřebuji třeba jenom na záchod. Ne, je to takový společenský, víš, že si někam sedneš, tak jdeš na kafe prostě. Nejdeš na vodu. Já piju ještě lungo, to není takový, to já si pamatuju, když jsem přišel poprvé na nároďáku, a to nezapomenu, tak jsem tam přišel, ten nervózní jako kráva, že jo, teď tam byli všichni ty Barošové, Čech, Jankolovský. Grigera. A v té době byla taková banda, že všichni byli v Itálii, right? Jankolovský v Itálii, Grigera, a my seděli u stolu stejný. Jasný. Faluši, a teď jsme si objednávali kafe, já kluk z Teplic, asi byl ještě v Teplicích, tak jsem si dal to svoje lungo, že jo. A teď tam výbuch smíchu, říkám, co se s mě začal všechno. Jasný, presíčka. Takže jsem se pět na moje lungo z Teplický a dostal jsem strašně, se mi vysmál, strašně pojeb, co to piju. Na mě to restartování, co to je, z toho ti neviděl. Pak jsem se začal objednávat a ani mi to nechutnalo, ale vypadal jsem líp. Tak to jo. Takže jsem si dával taky restretko. Ale kdyby se někdo zeptal, co to je, tak nevím. A nechtěl jsem nasadit jedině s tou polívkou. No. Jako polívka, to by utkylo teďka. No. Jsi dal polívku, jo. Já jsem na to koukal, na to kafe tam, že... Hele, vlastně v českém fotbale byla velká aféra, co se týče nějaký korupce a teďka s Berbrem, předtím s Peltou. Zažil jsi nějaký ovlivňování zápasu ve své kariéře? No, já to budu, to je správně, to je dobrý, jestli všichni koupit tu knížku, tam o tom budu mluvit taky. Takhle, ono to není žádné tajemství, Teplice jsou tím známí, že do Teplice, do kulis Klárně a všemu. Hlavně kvůli fair play, ale Teplice do rozhodčích nikdy nezajížděli, což by bylo i vyčítaný, když teď hrali opadáka, tak si všichni, taky teď v těch koročních kauzách nikdy nejsou, ale já osobně jsem ovlivňování zápasu nezažil, bylo to psát v knížce, bylo tam jakoby jiný ovlivňování, ale to bylo tak jakoby spíš motivační, já to si myslím, že funguje všude v té době, že prostě chceš namotovat třeba jiný manšaft, aby se na to nevysral. No. Spíš takhle, já si to řeknu přesně, my jsme hráli dvakrát Teplice o druhé místo v posledním kole. Dvakrát o Ligu mistrů, dvakrát jsme o to přišli a dvakrát to bylo tak, že byl ovlivněný zápas proti nám, jakoby ne proti nám, ale ten druhý tým, co potřeboval být druhý. Nemám to důkazy, ale prostě dvakrát nám to utekl v posledním kole a vždycky to byl nějaký zajímavý výsledek. No, důkazy nemáš, ale to prostě cítíš, když jsi na tom. Ne, to víš, v té době to všichni věděli. Teď on vlastně tady tím, že se to ten Berber, to byla ta první vlna vlastně, jak bylo to Ivanku kamaráde. Já jsem byl šokovaný, že to ještě teď po takovýhle průseru, to je, kolik to je, já jsem to napřed, to je, mě bylo 16, 17, třeba po 15 letech, to tady je pořád a možná ještě v horším. Jako. Nikdo jsem představit, že by to se dělal třeba v Bundeslize, to asi. Myslíš, že by se to nemohlo stát v Německu? Ne. Tohle je prostě jenom na český povaze, jo? Toto se tady v českém povaze. Já nemyslím, že v Německu by to asi nebylo.
Okej, okej. No a jak se teda koukáš teďka na tu osvětu vlastně českého fotbalu, vlastně Šmíca v Evoluce, byl tady nový vlastně, nový kandidát, že jo, potom na to. Nevím, ale to někde jsem viděl rozhovor s tím Šmícou, ono to bude trvat strašně dlouho, než tady ty lidi úplně odejdou z toho světa, to je, no, tak to, je to není za rok, to není za dva, to je prostě musí ty lidi úplně vymizet z toho. Chtěl bys se na tom třeba podílet, na nějaký tyhle z tý fotbalový světě? Jo, asi úplně nevím. Říkám, já jsem nebyl, já jsem nezažil ani mluvit, já jsem došel celkem brzo a v té době ještě jsem byl mladý. Takže oni mě k tomu, oni jestli nějaký, možná prostě nějaký věci se říkají, tak jsem toho moc jakoby neslyšel, že jo. Jasně, jasně. Říkám všechno, co mám z vzlechu, sice z první ruky, ale osobně jsem ovlivněný nebyl, nebo nikdo mě se nesnažil ovlivňovat. Ale na jiném osvětovém takovém projektu se taky podílíš, a to jsem viděl na tvém Instagramu, jmenuje se to Čistá hlava, jo. Kde jsi jakoby přednášel, tak můžeš nám něco o tom projektu říct, jak jsi se tomu dostal? Tak je to přes hráčskou asociaci, přes Markétu Hajndlovou. A je to super projekt, akorát, že česká demence prostě vás, která mě chtějí pustit do těch klubů, doktora Randáka vlastně, se kterým to dělám. To byl i můj terapeut. A je to prostě člověk, který tomu fakt rozumí a se zrovna říkám, že jsme tady v Čechách, jsou prostě na to je tak dementní, že prostě to nechtějí mezi ty kluby nás pustit, protože to, říkám, to všichni ví, že se tady děje, prostě co, ať to jsou problémy. Zabili se tady hráči v Plzni, že jo, jsou prostě ty neštěstí tady jsou a to je prostě věc, o které by se měl mluvit. Když budeme dělat, že se nic neděje, tak... Tak to bude pořád větší problém. Říkám, já jsem tomu chtěl propůjčit jméno, jenom díky tomu, že to vlastně dělá doktor Randák. A já se s ním znám osobně, takže říkám, že aby jsem byli v Pardubicích, OK. A tam byli nadšený. No jasně. Dušan Salfický je vlastně, což bylo super, odezval vlastně, tam byl vlastně Tomáš Tronik, Tomáš, ne? Soborci se toho strašně dokázali, mistři světa, prostě přišli za náma a říkali, bomba, má sem ještě pozveme pro naši juniorku, že tam se taky bylo nějaký neštěstí, já jsem vlastně brankář zabil. A takhle by na to měli koukat, no. Protože tam jsem, on je tam vlastně za to odborný, doktor Randák, a já jim můžu říct, hele, já jsem taky měl své problémy a bylo to v době ne, když jsem byl v prdele, končil jsem a říkal jsem si, já teď co teď budu dělat, ne, já jsem to měl ve 24 v tom korpusu, když jsem byl na vrcholu, hrál jsem Bundesligu, byl jsem v reprezentaci, měl jsem všechno, měl jsem peníze a prostě stejně to na tebe spadne a řešíš to nějak, někdo to řeší, takže chodí do bordelu, někdo to řeší, takže prášky, někdo chlastá, někdo fetuje, jako těch věcí, těch, jak se to člověk, někdo je gambler. Jo, mělo by se určitě. Ale mě o ten doktor ví, samozřejmě říká jména, ale říká prostě, že on v tom světě, on ví, kdo za ním chodí, ví, jaký je problém, a ví, že to je prostě všude plno. Prášky na spaní, že to tady teďkon, to je strašný, takže místo, aby se tady to jakoby o tom mluvilo, tak vlastně kromě těch Pardubic, těch extraligových, si nás vlastně ještě nikdo jakoby nikam nepustil. Jak to třeba vypadá, nebo já jsem viděl na Instagramu, že jsi tam jakoby seděl, že jsi asi přednášel si nějakým lidem, nebo něco si jim jako vysvětloval? Snažil jsem se, byl jsem nervózní teda jako prase. Tak to byli, že byli to ještě hokejisti, extraliga, nebyli to žádný mladý kluci. Takže jsem si říkal, tak uvidíme, no, ale tím, že tam vlastně byl ten doktor Randák. A takže jsem vlastně nechal mluvit a pak to ze mě začalo nějak prostě normálně padat a tam je strašně důležitý, že jsem viděl, že ty kluci na mě koukají. Že je to fakt jakoby, že je to zajímavé, co jsem říkal. Ale mi tam je strašně super, že pak člověk vidí, že si tě váží, protože jsi byl v reprezentaci. A to jsem vlastně říkal i tý Markétě Hajndlové, tam prostě nemůžeš před tady ty hotový hráče postavit někoho, jenom toho doktora. Protože já, když bych ve svém věku tam viděl nějakého doktora Randáka, který ho vlastně nezná, tak si to budeš dělat prd a říkáš si, no to víš, jo. Když navidíš fléra, který vypadl z okna a zároveň jakoby hrát za reprezentaci a říká ti, hele, to se může stát i tobě, tak to samozřejmě vidíš úplně jinak, že jo. Řekneš ty, no, podívej se. Takže jakoby, to si myslím, že to spojení je ideální, jo. A myslím si, že tam také jsem pak já,
příště s tím doktorem, tak si to ani nemůžou dělat úplně prdel. Jasně, no. Hele, sám si říkal, že ti ten pan doktor Randák taky jakoby pomohl v nějakých věcech. Myslíš si, že bych takovýhle jako ty hráči měli za těma mentálníma koučema chodit víc, častěji v tom fotbale? To není mentální kouč, to je vyloženě terapeut, takže... Vyloženě terapeut. Mentální kouč je něco jiného. Jako jsou to třeba Marián Dělník, totální kapacita, kterou znám, to je super. Ale jako dneska mentální kouč zase neznamená, že to, že zase dneska chce být mentální kouč úplně každý a řekne ti, že řeknou úplně dobrý, ale se pobleš, super, to bude lepší, to musí být taky něčím podložený a ne, prostě, aby někdo pořád plácel jako po ramenou, a že dneska mentální kouč může být každý, no. Ale abys, tam měl jako, abys byl jako i dobrý terapeut, to je pak těžší. Jasný. Co plánujete dál s tímhle, s tím projektem Čistá hlava, mimo to, že se samozřejmě chcete dostat jakoby do víc klubů? Plánujete nějaký další sezení, nebo jenom si prostě tak tvář? Tak úplně asi nechceme, tam bylo to, že by asi měli oni chtít sami. Se nikam netlačíme. Jasný. Myslím si, že teď oni, tím jak jsme byli v těch Pardubicích, oni to odprezentovali, tak není nic lehčího, aby se každý klub tam zavolal, jaký z toho byly výstupy. Takže já se nikam netlačím, byl bych rád, ale je mi to tak nějak jakoby jedno, musí chtít ty kluby. Dobře. Otázka na tebe byla jedna, co jsem třeba i čet na Instagramu, co na tebe přišlo, a to, s jakým fotbalistou jsi se na hřišti jako potkal, který tě jako nejvíc ovlivnil, nebo který ti utkvěl prostě v paměti, s kterým jsi si vždycky chtěl na tom hřišti zahrát, nebo proti kterým jsi chtěl vždycky hrát. Kdo je ten jeden fotbalista, se kterým to vždycky bylo? Nebo se kterým to někdy bylo? Ovlivnil, tak asi největší sen, jsem si splnil, mám vyměněný dres, jsem se hrál proti Raulovi, takže proti Raulovi, takže bylo skvělý ho vidět vlastně hrát proti mě. A ovlivnil, já si pamatuju, že v 16. tak asi nejvíc Pavel Horvát, protože fakt, když to bylo jenom chvilku, co jsem spolu hrál, já jsem teda moc nehrával, naskakoval jsem tý 16, ale já jsem od té doby nezažil prostě fajera, který má takovou kopací techniku, a to jsem hrál fakt s velkýma hráčima. Prostě který tě jako útočníku dal prostě z kroku na 50-60 metrů, takže to mě jako ovlivnilo, protože to byl takový ten první šok, že přijdeš z toho mládežnického fotbalu mezi dospělí. Jasně. A tam vidíš něco, to je prostě absolutně mimo tvoje chápání. Ale pak těch splněných jsem si měl samozřejmě víc. Já jsem v roce 2004 měl modrý kopačky po euru, chtěl jsem být vlastně to, že chtěl jsem, protože měl Baroš. A pak jsem s ním do teďka, na to jsem šťastný, jsme kamarádi, fakt velký kamarádi, takže tohle to asi, že jsem k někomu nějakou zlížil a pak jsem se s nich stali kamarádi, takže to asi takový to nejhezčí, no. Tak to určitě ono. Tak jo, zase nám přišly nějaké otázky od diváků na tebe, klasicky, vždycky se ptáme. Takže první je, koho by si chtěl vidět u nás v dalším dílu? Nějaký fotbalista, někdo takovej? Koho bych tam chtěl vidět, jo? S kým by si chtěl třeba vidět rozhovor třeba? Člověk, já nevím. Kdo by třeba, nevím. Ufa Luši. OK. Jakou písničku si pouštíš před zápasem? No to už jsem dlouho nehrál, takže jako bych byl takhle nahecovaný, abych se tak... Jo, tady před, když jsem v Řeporí, tak si nepouštím žádnou písničku, ale když jsem hrál zahraničí, tak jsem si pouštěl Kabáty, protože jsem byl Tepličák a byla taková nějaká hrdost, že jsou z Teplic. OK, takže Kabáti. Bude nějaký slovový kód na Šmakec? Bude, až si na tu distribuci posvím, takže... Všechno bude, ale já si myslím, že už teď to je tak načasový drink a tak to prostě to je pro šlechtu, tak si myslím, že těch 80 kaček není moc. Proč jsi nezůstal v Teplicích a bydlíš v Praze? Tak ono, když potom jako jednou budeš do 20 prostě ven a pak jsiš, tak prostě ta Praha je... To je vrozno. Praha je prostě velký město a chceš asi, aby to děti taky vyrůstalo v Praze. Teplice miluju, ale... Hold, když je do 20 let prostě let někde venku, tak prostě ty Teplice jsou malý, navíc je nabitek, jo, Teplice nešla, není Teplická, takže ta Praha je prostě ideální volba. OK. Jak jsi se dostal, nebo jak u tobě vznikl ten song Svek Martin Fenin, to už jsme tady probírali. Mě třeba ještě zajímalo, pustíš si ho někdy jen tak? Jen prostě, já nevím, jedeš na ten zápas, nebo v kabině třeba, nehrávám to v kabině v Řeporích. No, hrávám to před zápasem, tam pouštili, ale...
Já se opouštím skoro každý den, protože mě někdo označí na Instagramu, že si tam loupnu tu písničku, že já to mám vlastně jednodenně. Tak jo. Jdeme, dám takový rychlé otázky, buď to vybereš jedno slovo, nebo budeš ano, ne a takhle dále. Takže, Ronaldo nebo Messi? Messi. Pivo nebo víno? Oboje, víno. Hory nebo moře? Moře. Štrudl nebo babovka? Fuj, ani jedno. Jak to? A nevím, sladký. Jako takhle, asi bych to snědl, jako kdyby přišel do restaurace, tak to nabídám. OK. A nejoblíbenější slovo? Šmakec. Co má se čekal? Nevím, co jinýho. OK. Hele, čeho se nejvíc bojíš? Teď už se bojím nejvíc o malou. Tak on poslední o malou se bojím nejvíc, no. Z ničeho jiného máš jako fakt třeba strach nebo fobii? Z toho, že dojdeš makec, ale. A to se nestane, ne? To nesmí nikdy stát. Co děláš takhle třeba ve volném čase, když prostě, já nevím, máš nějakou chvíli volna, nemusíš se rovna starat o malou? Já jsem takový asociál, říká žena, ale mě vůbec nevadí. To má nikom super rukojmí. Já prostě mám rád si prostě jít někam sednout i sám, nebo hlavně sám. Prostě se dám kafe, jsem prostě sám, koukám se do telefonu, takže jako to mám rád. Takže jako tak jsem prostě... Občas jsem si dal sám rád pivo, ale to už jsem moc velký alkáč pro ženu, takže... Jo, takže také to u vás funguje. Ne, to nemůžu, to máme samozřejmě, od týdne, že jsem s mojí ženou policistkou, tak tady to už, tady tu zábavu si nemůžu moc provozovat. OK. Já si myslím, že by to asi pro dnešek stačilo. Probrali jsme spoustu věcí. My ti děkujeme, že jsi tady byl s náma a snad se vidíme ještě někdy příště. Super. Udělal jsi nám fotku nějakou, jak máme tady, jak děláme ten rozhovor. Tak jde.